Ahoj motoráci, já se vám hlásím tady z Budvar Arény, kde se dneska odehraje 28. kolo Šance ligy a Motor vyzve Havířov. Utkání to bude doslova čertovské, jelikož po celou dobu zápasu budou v aréně Čert, Anděl a Mikuláš. Kromě toho se také bude křtít kalendář, který vytvořil náš fanklub. No a my se teď jdeme zeptat na podrobnější informace ohledně kalendáře předsedy fanklubu Pajkyho. Pojďme ho společně najít. U mikrofonu klubové televize Pajky a my se ho zeptáme na pár informací ohledně kalendáře. Pajky, za jakým účelem kalendář vzniknul? Tak kalendář vzniknul kvůli dobročinným účelům, který vlastně děláme každý rok. Je to pro školu pro sluchově postižený děti tady Budějcích. Kdy a jak vznikl ten nápad, že vytvoříte kalendář? No, v podstatě je to o tom, že každý rok děláme nějakou sbírku nebo něco takového pro tuhle školu. Loni jsme kalendář nedělali a tím pádem letos to nějak tak jako vyšlo, že uděláme kalendář. A diváky by určitě zajímalo, kde a za kolik korun si ho mohou zakoupit. Tak stojí 200, 100 korun putuje na konto té školy pro sluchově postižený a prodávají se tady na všech tribunách, na všech stupech a pak případně ještě i další zápasy uvidíme, protože dneska máme 90 kousků, když bude možnost, když se všechny vyprodají, tak určitě ještě přiděláme, budeme jedině rádi. Pajky, a jak jste spokojen se sezónou Motoru, daří se, jak to vidíte vy? Já to vidím zatím naprosto noblesně, jako je to úžasný, Vence Prospal umí úžasné věci, jak je vidět s těma klukama udělat a věřím prostě, že tu sezonu dotáhneme do vítězního konce. A jak vidíte výsledek s Havířovem? Já myslím, že tak 5-2 bychom vyhrát mohli, protože těch 5, jako to je docela taková norma, která nám jde, takže věřím, že to také dopadne. Odešli, kalendář nám pokřtil Roman Turek a Motor nakonec porazil Havířov 5-3. Rádi bychom vás také pozvali na další domácí utkání, ve kterém Motor vyzve Prostějov a zápas to bude jistě napínavý. My vám moc děkujeme za pozornost a těšíme se u nějaké další reportáže. Pro klubovou televizi Petra Bicková.